Milí rodiče, vítejte u video představení dětského rostoucího stolu Champion od německého výrobce MOL. Tento stůl patří v jejich nabídce k absolutní špičce, je vybaven nejlepšími technologiemi ovládání a má spousty ocenění v oblasti ergonomie a designu. Pojďme se na něj podívat. Stůl Champion je dostupný pouze v bílém provedení, ale dá se tam změnit několik věcí. První jsou bočnice, které jsou standardně bílé, avšak je možné je zvolit buď to v lakované barvě, nebo z masivu, a to ořechu, nebo dubu. Opravdu musím dřevěné bočnice doporučit, vypadá to opravdu exkluzivně. Co se týče barevných doplňků v nohách a z boku, tak tím dostaneme v sadě 8 barev a můžeme se je kdykoliv obměnit. Stačí pouze odklopit krytku, následně stůl přizvednout, vyjmout, otočit nebo vyndat příslušné krabičky, vybrat si, zasunout a máme změněno. Tyto barevné aplikace nám zajišťují to, že stůl bude použitelný i v dospělosti, protože například holčičky mají rády v útlém věku růžovou, postupně se však jejich vkus mění a mají jiné nároky. Tím pádem si je můžeme kdykoliv vyměnit, stejně tak, jako se nám mění interiér v průběhu let a tak podobně. Stůl je dostupný v několika provedení. Champion Front Up, Left Up, Right Up a Champion Compact. První tři jmenované jsou po šířce 120 cm a hloubky 70 cm, kdežto Champion Compact je z šířky 90 cm a hloubky 70 cm. Je to tedy stůl určený pro menší pokojíčky, avšak pokud máte dostatek prostoru, tak vám určitě doporučuji 120 cm šíře. Champion je výškově nastavitelný z 53 cm do 82 cm. Ostatně stejně jako všechny ostatní rostoucí stoly v nabídce MOL. V podstatě, když to tak vezmeme, maximální výška 82 cm je o 7 cm výš jak klasický kancelářský stůl, takže můžeme stůl používat od útlého věku 4-5 let až po dospělého 2-metrového člověka. Co je tady však rozdílem, je to, že i v základu máme komfortní zvedání. Komfortní zvedání je v podstatě milimetrový posuv a zvedá nám nohy na obou dvou stranách současně pomocí joja, které po uchopení jede nahoru, po případě po jeho otočení zase dolů. Tento mechanismus je opravdu nejpřesnější. Tím, že posouváme stůl milimetrově, tak vyladíme tu nejsprávnější výšku pro aktuální vzrůst dítěte. Co však každého rodiče u tohoto systému napadne, je obava z jeho zneužívání a že si s ním děti budou hrát. Na to však jsme mysleli a jojo se dá kdykoliv sundat. Vezmete záslepku a z boku ji zaslepíte. Jojo si schováte a při další možnosti nebo potřebě nastavení výšky si jojo vrátíte. Naklopitelná pracovní plocha je důležitou součástí každého rostoucího stolu. Předchází hrbení zad, krční páteře a kazu očí. Nastavitelný úhel sklonu je zde zase od 0 stupňů až po 20 stupňů a zde vybíráme také možnost toho, kde máme naklopenou pracovní plochu, protože tady je pracovní plocha dělená. Jak jsem říkal již na začátku, máme zde výběr mezi Championem Front Up, Left Up, Right Up anebo Champion Compact. Champion Front Up a Champion Compact jsou v podstatě totožné, akorát se liší svými šířkami, ale desku mají rozdělenou stejně. V podstatě 3/4 pracovní desky v přední části je naklopitelných a vzadu zůstává pevná odkládací police. Kdežto Champion Left Up je zase vyříznutý v podstatě řekněme z 1/3, naklápí se levá část a za ní a vpravo od ní máme odkládací pevnou část.
Je to tedy verze pro praváka, protože my odkládáme, nebo ten dotyčný odkládá věci pravou rukou a nešahá se tím pádem přes ruku druhou. Stejně tak je to u šampionu right up, tedy na druhé straně. Co se týče ovládání nákupu pracovní plochy, máme zde jednoduchá tahadla, za které při zatáhnutí jedeme nahoru nebo dolů. Je to opravdu jednoduché a pro děti velice komfortní. U tohoto systému se opět rodiče pozastavují a bojí se o bezpečnost dětí. Nemusíte se však bát, stůl nebo ten náklon pracovní plochy je velen pojistkou, takže při sevření prstu se systém vycvakne a nefunguje. Po vyndání prstu a docvaknutí desky je opět náklon funkční a děti mohou pokračovat v práci. Součástí každého stolu je háček na tašku, který se dá zavěsit jak z levé, tak i z pravé strany stolu pouhým nacvaknutím na bočnici. Další součást je magnetické pravítko, které se dá uchytit ve spodní části naklopené pracovní plochy. Používáme ho hlavně při naklopení pracovní plochy do maximálních 20 stupňů, jelikož v tu chvíli čteme a nechceme, aby nám knížka sjížděla nebo třeba psací podložka. Ve chvíli, kdy si budou děti psát nebo kreslit, si pravítko jednoduše odejmeme a nebude nás dřít do paže. Další věc je stojánek na knížky, který má důmyslné háčky, pomocí kterých stojánek zachytíme a na naklopené pracovní ploše nám bude držet při jakémkoliv úhlu. Důležitá je taky věc v podobě paciček, které nám drží knížku, tak aby se jí neotáčely svévolně stránky. A samozřejmě nesmíme zapomenout také na absolutní vychytávku, a to je možnost složení stojánku. A můžeme si jej zabalit například na cestu do školy a tam si ho zase vybalit. V zadní části stolu můžeme také naleznout kabelovou vanu, kterou žádný jiný stůl v nabídce MOL neobsahuje. Můžeme do toho schovat jakoukoliv kabeláž, a můžeme to zakrytovat, aby vlastně nebylo vidět dovnitř, nebo když tam je více do kabelů, tak aby nám to z toho nelezlo ven. Každý stůl šampion lze rozšířit o úložné prostory. Nejpoužívanější, nejoblíbenější úložný prostor, který je i hned po ruce, je prostorná zásuvka, která odchází z 90% objednaných stolů a může ji opravdu doporučit. Co se však dá rozšířit ještě je boční přístavba sidetop, která nám rozšiřuje stůl o 40 cm do strany a dá se zavěsit z obou dvou stran. Tím pádem můžeme ze stolu udělat až 2-metrový stůl. Stůl se dá rozšířit také na hloubku, a to o polici nebo magnetickou tabuli. A tyto komponenty lze také dokupovat postupně časem podle toho, jak má dítě nároky na úložný prostor. A německý výrobce garantuje možnost dokupu těchto komponentů po dobu 5 let, i v případě, že se stůl přestane vyrábět, tak vám ji vlastně dovyrobí. Doufám, že se vám naše představení stolu šampion líbilo. Můžete nás navštívit na Harfě na Praze 9 a nebo zakoupit stoly na našem e-shopu. Mějte se hezky. Naschledanou.